takže to nebylo úplně asi jakoby, asi jakoby o mě, ale bylo to prostě o tom, že mě to neumím. Dokonce na traktor řidičák a já jsem si s tím trošičku prala, ale jako byl to pro mě zážitek, budu to všem povídat, jak jsem v tomhletom věku řidičila v traktoru. Doufám, že se vám to líbilo a jdeme na dezert. Tak já jsem dobře dopadlo. Všechno dobře dopadlo, v pořádku jsme dojeli a můžeme hodovat dál. Dezert je na stole. To je teda ten krém s mandlovým likérem. Šlehaný to je. A víte, to je ono a uvidíte se vevnitř. A nebo je to varianta, která mě napadla po cestě, když jsem to udělal, tak jako jsem říkal, že to je porůbek. To je ta samá varianta, ale jenom z bonusu. Jo. Když budu křiček, tak ty jdeš, jo? Je tohoto. Ano. Děkuji. Takže to je. Ale mám jich dost, musím tím, že jako jedno a jedno. Ježiš, to by vypadalo. Měli jste jich, když se rozumíme. Takže jsem se potom rozesmála natolik, že vlastně jsem skončila u dvou kanadských borůvek. Ježi, to je dobrý. Je, to je dobrý krem. Dobře, to je dobrý. Typa. Ale. Ten je ale dobrý. Čeho jsem šlehal? Co jsem šlehal? To, co jste šlehali všichni. Myslím, že i ty. Dezert byl výborný. Pro mě jakoby nejlepší dezert, včetně mýho, jakoby z těch, co se jako podávali. Opravdu ten jsem si fakt užil, protože nevím, jak to udělal, ale to, měl to skvělou jako strukturu, ten krém, takže to už jsem si říkal, že prostě to fakt přehání. Protože ty bombony, ty bombony, ty mandle zaprášený tím kakem, pamatujete si to? No, zase, můžeme se vzít, protože jsme se to vzájemně snědli. Thank you.
studování je tu. Tak kolik bodů pro Petra Kotvalda? To je úžasný hostitel, strašně milej. Víno bylo taky dobrý, jídlo taky leží asi na super. A proto dávám 9 bodů. Co? Já jsem rád, že to, ty body, co dám Petrovi, že jsem si schoval tuhle tu hodnotu pro případ, že by to bylo úplně bezchybný a vlastně nejlepší. Takže teď můžu vytáhnout 10. Nejvíc mě zaujal tím, že tady mám bezvadnou atmosféru. To znamená interiéry nádherně upravené. A druhá velká známka by byla za to, že měl krásně připravený stůl a tabuli. A třetí velká známka, to vám teď ukážu, by byla desítka, protože jí do mě zkusím. A je to 29 bodů!